Čau, Ivo. Jsou ti černý šaty. Máma v nich chodí na sociálku, když předstírá, že je vdova. Asi by se teďka měla nosit, když je tvůj táta mrtvej. Dobrý den, pane Pacovský. I ty, Sašo. Uvolnila se mu dýchací cesty, uvedla do zotavovací polohy. Přemýšleli jste někdy o institutu zbavení své právnosti? Prakticky na nic jiného nemyslíme. Tak hodně zdaru. Naschle. Viděla se po mně, Jela. Když jsem se probral, tak mě normálně líbala. Myslíš, že jsou to i vy kámoši? Nevím, měl se zeptat jí. Ta tam nebyla. A pan Pacovský? Taky ne. A pan Ozák? Ne. A paní Marcelka? Jenom ty dva demonstranti. Ale přijde ti to divný? Ne. I když možná je pan Pacovský taky fašista. To by vysvětlovalo, proč Ivu nechtěl pustit. Lexo, anebo to nejsou demonstranti, ale lupiči. Do háje. Volám policii. Dobrý nápad. Aspoň jich na demonstraci zbude míň. A měla teda bezva psa. No já vím, to jste říkali. No to jsem neříkal. On myslel jako psa. Aha, prase. Tak spíš šikovný. Hyena není dobrý třídní maskot. Ivo, nebudeš ho zase být, že ne? Jak jsi mohl navrhnout, aby se jmenovala stejně jako já? Mě taky překvapilo, že byli všichni pro. Ale asi ti chtěli udělat radost, když ti umřel táta. Jestli to spíš nebylo tím tvým projevem, jak si furt vysvětloval, že já a hyeny máme spoustu společného. A já mám lachtany ráda. Já lachtany nesnáším. Lexo! No co, všude je jich plno, kaděj na sochy a roznášej čmelíky. To jsou holuby, Lexo. Ten chlapec si plete lachtana s holubem? Lexa si v sedmičce rozstříhal učebnici přírodopisu na Pexisu a potom si to špatně slepil. Od té doby si plete ptáky a ploutvonožce. Sekra, ty jsi hrozná tulení prdel! Lexo! Lexo, nechýbej. No co, lidi, je to pravda? Je to úplná blbost. Jo, jsem když tak slepičí prdel, že jo? V terapii kůže na kůži se doporučuje při silném podchlazení. Je mi zima. Je mi zima. Je mi zima. Je mi zima. Celý pořad exkluzivně na Vojo.